Vítám vás u prvního plnohodnotného dílu ze série Středeční stvoření. Dneska se podíváme na aligátora, tak nezapomeňte dát like a odběr a můžeme jít na video. Aligátoři jsou obří plazy, kteří se nacházejí většinou v bažinách. Byli viděni i v bažinách u tortugy a u kuby. Někteří, kteří umí svůdu, dokonce tyto tvory dokázali ochočit a dostat pod svou kontrolu. Během svého pokusu o ovládnutí Karibiku Jolly Roger použil své síly, aby ovládl aligátory a použil je jako své temné služebníky. O Jollym Rogerovi toho víme také spoustu, takže pokud o něm chcete video, nezapomeňte to napsat do komentáře. Jediný nám známým aligátorem je Bonecracker, jehož jméno by šlo přeložit doslova jako lamač kostí. Byl to bažinný boss tortugy ze hry Piráti z Karibiku Online, která bohužel běžela jen pár měsíců. Můžete mi napsat do komentáře, jestli jste hráli Piráty z Karibiku Online a dát odběr kanálu Perla v lahvi. Také mi napište, jak se vám tento styl videí líbí. To bude pro dnešek vše. Uvidíme se u dalšího dílu ze série Středeční stvoření. Kapiš to?